Symfonický orchestr hlavního města Prahy FOK na vlnách rozhlasové stanice Klasik Praha. Milí posluchači, po pravidelné znělce vítám ve studiu stanice Klasik Praha dva milé hosty, kteří přicházejí hovořit o dalším krásném koncertu, respektive koncertech Symfonického orchestru hlavního města Prahy FOK. Jednak je to z managingu paní magistra Kateřina Riedhoffová. Dobrý den. Dobrý den. A ta sebou přivedla hudebního skladatele pana Zdeňka Šestáka, protože jeho skladba bude právě na těch koncertech mimo jiné hrána. Dobrý den, pane Šestáku. Dobrý den. Tak nejprve, paní magistro, poprosím vás, abychom řekli nějaké podrobnosti k tomu koncertu. Já jen uvedu, že to budou koncerty ve středu 25. a ve čtvrtek 26. února ve Smetanově síni obecního domu. A už jsem naznačila, že tam bude skladba pana Šestáka. Tak jaký bude program toho koncertu? Přesně tak. První skladbou bude právě skladba pana Šestáka, takže já jsem moc ráda, že je tady se mnou ve studiu a řekne potom nějaké podrobnosti k té skladbě. Bude potom následovat Rachmaninův koncert číslo 1, který přednese světoznámá pianistka Valentina Lisica, a následovat bude Petruška Igora Stravinského. Hrát bude pochopitelně symfonický orchestr. Hrát bude samozřejmě symfonický orchestr FOK, jak už jsem řekla, s Valentinou Lisicou, a dirigentem bude Petr Vronský. Tak a teď možná poprosíme pana Šestáka, abychom si řekli něco více o té skladbě. Já předpokládám, že vy už jste spolupracoval s FOKem vícekrát za celou dobu vaší skladatelské dráhy. Vzpomenete si, kdy jste třeba začal s FOKem spolupracovat a co to bylo za skladbu? Já myslím, že ta první spolupráce byla někdy v 60. letech, kdy jsem tehdy zpracoval tu hudební historii toho regionu severozápadních Čech, konkrétně Citoliby, kdy symfonický orchestr hlavního města Prahy FOK v komorním obsazení prostě provedl tato díla. Tehdy ještě s dirigentem Jiřím Stárkem. Pak samozřejmě následovalo celá řada věcí symfonické a fantazie, dirigovala Jiřím Stárkem. Později druhý koncert pro housle a orchestr, dirigovaný doktorem Otakarem Trhlíkem a výborným housistou Antonínem Novákem. A samozřejmě nynější dirigent, který bude dirigovat koncert, pan docent Petr Vronský, dirigoval taky mou skladbu, která se jmenuje Koncert pro smicový orchestr před lety. Tak tentokrát zazní vaše symfonická freska Paměť. Kdy jste tuto skladbu složila, co je vlastně inspiračním motivem toho? Já bych v první řadě chtěl poděkovat dramaturgii Symfonickému orchestru hlavního města Prahy FOK, že právě v jejich jubilejní sezóně, to znamená 80 let trvání od založení orchestru, dali tuto mou skladbu, která má titul Paměť. Mm-hmm. Ta skladba vznikla v roce 1983 naprosto náhodou, protože tehdy jsem se v novinách dočetl, že Karlovarský symfonický orchestr chystá oslavy ke 150. výročí svého založení. Čili určitá paměť jako vzhledem tomu orchestru, protože ten mi byl vždycky sympatický, už z toho důvodu, že v Karlových Varech poprvé vlastně na evropském teritoriu byla provedena čelový koncert Antonína Dvořáka, takže i tuhleto. Takže jsem to věnoval pak tuhletu skladbu Karlovarskému symfonickému orchestru a jeho dirigentu, nynějšímu profesoru Radomilu Eliškovi. To slovo paměť, víte, ono je to takové mnohoznačné slovo, to znamená, člověk je vybaven určitou schopností jako si rekapitulovat minulost, čili to je to, co Němci nazývají das Gedächtnis, nebo die Erinnerung. Ale vedle toho ještě existuje historická paměť, nezávisle na dění člověka. A vedle toho taky hudba může pamatovat sama sebe. A to je případ právě variací. Nastíníte určitý námět, který se pak rozpracovává, čili hudba pamatuje sama sebe. A to je princip této vaší variační skladby? No, ten titul je mnohoznačný, čili posluchač, mě jde o to, aby často používám určité tituly u skladeb, i když jde o absolutní hudbu, nejde o nějakou prostě programní hudbu. Člověk prostě potřebuje jakoby vnímat určitým směrem. Čili to slovo paměť je mnohoznačné slovo, čili posluchač si vybere z toho, co... Ale jde prostě o ten hudební tvar v první řadě. Mm-hmm. Vy jste inspirace během svého života hledala leckde. Já jsem se dočetla, že mnohdy také v literatuře, takže... Ty tituly, to máte velkou pravdu. Třeba, abych uvedl určitý příklad, Vílový koncert vlastně má podtitul Sokratovské meditace. Já jsem ještě dělal zkoušky na filozofické fakultě u profesora
Jana Patočky, víte, čili tam byl určitý jakoby takový impuls k tomu. Četl jsem Platonový dialog Phaidros, kde dává do úst Sokratovi takové výrazy, ten Phaidros, to je dialog o kráse. Tam jsou zmíněny ty tituly anamnezis, jako rozpomínání se na tu minulost, víte. Druhá věta se jmenuje Daimonion, jako vnitřní hlas. V tom křesťanství pak se tomu řeklo svědomí, že jo. A poslední věta je třeba mánia, jako turčí posedlost, víte. To možná docela trefně charakterizuje vaši skladatelskou práci, protože vy máte na svém kontě celé desítky skladeb, možná je tam trošku ta tvůrčí mánie, což je dobře. Souvisí to trošku i s tou pamětí, vy máte úctyhodnou, úžasnou paměť a také s tím jubilem, protože letošní rok, rok s tou pětkou na konci je pro vás taky jubilejní. Já bych o tom radši nemluvil. No, já myslím, bych že na to zapomněl, posluchači... ale můžu z toho vyskočit, z toho času, víte. Posluchači ocení vaši svěžest. Mě velice lákla právě i historie, víte, právě tím jsem se dostal k tomu, že jsem začal zpracovávat jako hudebně vědecký a hudebně historický oblast svého rodiště, ty citoliby tam, víte. Takže to byl takový impuls, který mě vlastně drží celá ta léta, víte. Já jsem na tom začal pracovat v roce 47, víte, to už je let jako prázdninově, ale přeci jenom jako skutečně, i v tom je ten moment paměti vlastně, že jo, aby se nezapomnělo, víte. Ano, vy jste se velmi věnovala, věnujete citolipským mistrům, v podstatě jste se zasloužil o to, že někteří z nich se dostali znova do hudebního povědomí veřejnosti. Já musím posluchačům prozradit, že vy letos se budete moci pyšnit tím, že vám je 90 let a jste stále svěží. Já bych se na závěr ještě zeptala, tvoříte ještě, píšete ještě? Asi ano. Já teďka dělám na druhém díle té své monografie, která vyšla před asi 6 lety s názvem Muzika Antiqua Citolibensis. A teď dělám na druhém díle, který zapojí ty citoliby do toho regionu severozápadních Čech, kde budou určité jenom stopy, most, Hradec, Postoloprty, Louny a ty citolby, prosím vás, tam bylo 60 domků, bylo to vlastně centrum panství tehdy v době hrabat pachtu, ale v té době tam bylo 7 komponistů, víte, to je neuvěřitelná úroda a jeden komponista lepší než druhý, takže tohle to člověka láká a snažím se to zpracovat, nejen jakoby písemně tedy, ale aby ta hudba žila, víte vlastně, čili paměť. Tak a jsme u toho, krásným obloukem jsme se vrátili zase k těm koncertům 25. a 26. února ve Smetanově síni obecního domu, kde tedy zazní vaše symfonická freska Paměť, skladba mého dnešního hosta, pana Zdeňka Šestáka. Já jsem ráda, že přišla s ním paní Kateřina Riedhoffová z managingu FOKu. Samozřejmě další podrobnosti jsou na stránkách www.fok.cz. Naši posluchači už vědí, tak srdečně zveme. A já vám oběma moc děkuju za návštěvu. Vám přeji hodně ještě tvůrčího elánu a doufám, že budeme mít šanci se ještě potkat. Děkuji vám, naschledanou. Naschledanou. Děkujeme moc.